tu dělá plot? Žádný plot tu nemá být. Tipre! Ano, pane. Dejte mi mapu. Perkonty, Hlazy, vemte lidi a vyražte, ukryjte se tamhle za stromy. Jdeme, hodně sebou, chlapi. Jdeme. Tady ale plot nemá být. Co ho přelíst, pane? Vážně? Ale o to přece nejde. Kde kluci, nalsakr jsme. Perkonty! Jo? Co byl zase zabloudil, co? Jo, neví, kde je. To prčička. Hele, Lazy, zavrni. No? Umíš majora Hortna? Tak co nálada, syn? Jo, třeba se z majora ten trouba podělá. Tak ukaž. To nejde. Jo, to. Dobrý. Dělej, no tak jo. Udělej ho. Jasně. No tak jo, ale jenom teďka... Skvělý. 3, 5, 6, 8, 3, 3. Je to tahle křižovatka? Ne, pane, to je tady. Jinej čtverec. No to byl! Kdo porušil mlčení? No to je asi major Horton, pane. Major Horton? Co to by tu on jde s námi? Myslím, že se pohybuje mezi prapory, pane. Na co tu kruci dál? Pořád čekáte, pane Soble! Plot, pane! Tady stojí! Bože. Je tu ostnatý drát! Vy nemůžete dál, co? Tak ten plot přestřihněte, ať už se ta vaše četa sakra pohne! Ano, pane! Kde jsou kurva nůžky na drát?